jsme více nehráli vyrovnaný zápas a naše dvě malé chyby dneska bohužel rozhodly, no, se stává v době, když se už to nedaří. Tak ta nálada samozřejmě není ideální, ale snažíme se být pozitivním a ten dnešní zápas může být krok dopředu. Asi nikdo nečeká, že se to otočí během jednoho zápasu a my musíme jít po postupných kručkách a doufám, že dneska byl ten první, ten zlepšený výkon.